Nazdar, vítejte u dalšího videa. Ukážeme si, jak si vyrobit, jak už sám název napovídá, farmu na sněh, na sněhuláky a je to jednoduchý. Jednoho jsem pustil svobodu, protože tady daleko není žádná jako blízko ledová země. Vemte si, že tohle je ledová země, jo? Když tady máte takhle normálně položený sníh, kde tam jak tak sněží, tak když ho budete ničit rukou, tak nic. Musíte prostě mít lopatu. Tak co vám k tomu bude stačit? Bude vám k tomu stačit jenom 8 tady těch koulí, jsem idiot, 8, čili 2 sněžní bloky, Jack o' lantern, což je dýně se svíčkou a lopata, jakákoliv, může být dřevěná, cokoliv. Takže dejme tomu, že to takhle máme, jo. S lopatou vám bude stačit jenom 8, a těžší jsou ty dýně samozřejmě. Tak, takhle prostě na sněžné krajině si vykopete sníh. Pak můžete i u sebe v inventáři normálně si postavte si nějakou budovu, můžete ji osvětlit, to vůbec nevadí. A hlavně, aby vám neutekli ven a nesvítilo na nějakou moc slunce, jinak vám roztajou pochopitelně. Což můžete znát z dětství. Z toho si vykraftíte takhle 2 sněhový, jako stejně cihly, prostě 2 sněhový bloky a nahoru dáte dýni, jo. Musíte tam dát dýni, ovšem Která svítí a která nesvítí, tak to nefunguje. jistě, teďka jste se dozvěděli, že když tam dáte dýni, která je normálně bez vyplnění s svíčkou, tak vám to nebude fungovat, když tam dáte normální, musíte tam dát torčku. Vidíte, že se vám sám udělal sněhulák a oni vlastně sami jezdějí a máte nekonečný vlastně zdroj sněhu. Pak stačí takhle po něj klikat, bude vám z toho lítávat několik sněhových koulí a máte vlastně zdroj na sněhový koule do nekonečna. Akorát bacha, že když ten blok takhle zničíte, takže z toho nic nedostanete. Pokuste se to ničit lopatou. Dostanete z toho ty 4 sněhový koule. Tak, to by bylo vše a u dalšího videa čovec.